Tak tady se můžete podívat na prototyp nové klapky z 3D tiskárny. Vidíte, že od klasické klapky se lehce liší. Zůstávají věci jako aretace dvířek. Výhodou 3D tisku by mělo být to, že povrch je trochu hrubší. To znamená, že by se klapka měla méně lepit při vodě. Tady jsou klasické šroubky na zvedání klapky. Co je tady nového? Tady máme takovou aretaci. To se takhle vytáhne. A z klapky se vytáhne šuplík. Šuplík slouží jako past na špůdce. Je tady mřížka, která zároveň pomáhá čmelákům lézt do klapky a zároveň skrz ní může vlézt melitobě dovnitř místo do otvoru do klapky. Tady je vchod pro zavěče. Zavěč vleze a už nevyleze ven. Tady do šuplíku můžete umístit třeba čtvereček lepové desky, aby se tam prolezlá melitobě přilepila a už se nedostala dál. Proč by měla líst tudy? Protože tady jsou průduchy, které vedou dovnitř do chodbičky a ty průduchy jsou zalepený uhelonem. Tady jsou čtverečky uhelonu, to znamená, že špůdce je přitahovaný pachem, vleze do šuplíku a už se nedostane dál. Tohle se klapka dává dohromady, zasune se šuplík a zaaretuje se. Česno ke klapce zůstává dřevěné, ale lze ho vyměnit. To znamená, že pokud to potřebujete na nějaké jiné druhy, tak tam můžete použít větší česno. Další výhoda je, co u dřevěných klapek se v sériové výrobě nedalo udělat, je, že uhelon je připojen rovně, neohýbá se tam nějak, leží na rovné ploše. To znamená, že jakékoliv vlhkost nebo únava materiálu nebude se kroutit, není tam nutnost předělávat klapku. Tak, to je asi všechno.